Dámy a pánové, budeme hrát s Evou Farnou. Budeme hrát wine pong. I když já teda zůstávám u klasiky beer pong, ale byla tady Iva Kubelková, měl jsem Jägry. Špatně to dopadlo. Chceš nám o tom povyprávět, Leuši? No, můžu ti, jestli chceš, můžu ti to povyprávět, protože po právě beer pongu, kdy ona měla pivo a já Jägermeistera, tak jsem měl jako druhého hosta Láďu Hrušku. Nedopadlo to moc dobře, takže dneska máme Irenu Pavláskovou, už dopředu se omlouvám všem režisérům, ale teď budeme hrát. Pravidla jsou jasný, máme tady 6 kelímků a pingpongový míč, míček a budeme voď takhle o stůl, o buzera, no. Takhle házet míčkem a prostě, když spadne míček do kelímku, tak piješ. Jo, důležitá věc je, kdo trefí všechny míčky soupeře, tak ten, kdo prohrál, vyslel jsem to dobře? Super. Je to tam, kde na střinou, prostě Davide, já to vyslím znova, jo? Takže Láďa Hruška máme, omluvím se, že režisérům to máme, jo? Pravidla jsou jednoduchá, máme tady kelímky a pingpongový míček, proto pong, a budeme takhle házet míček a Já v tom nejsem dobrý, v tom vysvětlování, tyjo. Tak, teď už to říkám. A mně to nejde i v soukromém životě. Já to vždycky vysvětluju něco těm lidem a oni. Prostě tě můžeš to říct normálně? Proč to okecáváš vždycky? Mně to nejde prostě. Takže ještě jednou, já se zase takhle, že omlouvám všem, protože jsem to znamená, lidi se zasmáli. Přátelé, pravidla jsou jednoduchá, máme kelímky s pitivem a budeme házet pingpongový míček takhle o stůl a když se trefíme do kelímku, tak ten druhý hráč musí kelímek vypít. Když se mi povede trefit všechny tvoje kelímky, nebo ty moje, tak ten, kdo prohrál, pije všechno na stole. Je to jasný? Takže budu míchat jako. Když ano, prohraješ. No, když prohraješ. Když já trefím tvejch 6 kelímků dřív než ty mejch. Tak to je tak jasný, že... Co je jasný? Že prohraju, co hraješ každý týden. No, a hlavně potom si, přátelé, zahrajeme ještě druhé kolo rozhovoru. Tak začínáš. Počkej, tak fakt jako. Tak pojď. Pojď. Dobře. Sakra. Jdem si míček, hážeš. Házej už. Jo, po už, jo? Jo, jo. Se směje poslední. Jo, počkej, ty. Ne, do kapsy, ne, právě. Klid. Hoši, není to přímej přenos, klid, jako. Hele. Farnána, fixme. Pojď, Evo, pojď. Yeah. Hezky jedeš. Hele, jak jsi to dělala, to típání? Hele, já držím tady tohle, musím říct, že jsem už sponkojenej z toho, člověče. Sponkojenej? Tak to jsme pojď. Házíš. Aby nemám to sbírat taky? Dobrý. Oh. No. Pak se podíváme na ten pokračující... Sauvignon Rock. To je z pumpy. To je krabice z pumpy. Potišej. Kdo jede? Ty. No to kdo, já vím, kdo nejede hlavně. To je zábavná hra. Hlavně pro diváky, podle mě.
Můžeš se pro ten míček ohýbat? No, pojď. Můžu? Můžeš. Oni tleská si připadá jak 6 stran do klobouku, tyjo. Já jsem se těch... Tak konečně jsme spolu na party, viď? Já jsem se těch drinking game, já jsem se těch picích her bál, jo. První 3 týdny se mi nedával vůbec, teď jsou čím dál častější, člověče. Nech toho! Zavoláš to drink taxi už, prosím tě. Děkuju. Já tě odvedu. Pip. Jo, počkej, promiň. Já už fakt vidím dvoj. Posledních 6 kelímků. Mě se nikdo nekoukal, když piju, tak hodně lidí najednou. Ale prosím. Okay. Já ti proto skočím. Co to bylo? No, nic. Házíš. A na tohle ty lidi fakt koukají furt, jako. Hele, je takhle, je půl... Stříhal se to nějak. Co? Stříhal se to, vidíte. Hele, takhle, je půl jedný, jo, takže to je. Dělej to samý doma. Jestli chcete vědět, jak to dopadne, pošlete nám SMSku. Stojí 99 korun. Takhle, přátelé, spíš nám pošlete DMSku. Ne, DMS. To říká Lukáš Pavlásek. Ale to bylo o prsa, teda promiň. Ale tyjo, jsme nějaký teďka už... To je zábavný pořád, čekej. Ne? Co to děláš? Takhle normálně to je na celý večer, že jo? Hele, a celé, tak já to využiju, ne? Tak popili jsme trošku, ne? Co doma? Já jsem to vlastně neřekl vůbec, tu otázku. No dobrý. Co Martin, vy jste spolu nějak dlouho už, ne? No tak doufám, že budem díl ještě. No teď jo. Hele a všechno klape, jo? No. Jak vám dopou králici, hele. Nic, co se tak jako říká při tomhle, že? A on tohle mi se na nás kouká zrovna jako. Teďka se na nás kouká. Ahoj, čau. A co u tebe doma? Co? Co u tebe doma? Až nějakou novou. No. Piješ. Já mám... Ty máš 4. Já mám tu, ona se jmenuje Koblíšková. To je rozkošný. My to máme oba dobrý. Dobrý. Pardon. My to máme oba dva dobrý. Koblíšková Chobot. To je docela... Ale my to máme lepší, protože ty se budeš jmenovat Chobotová. A no, ty budeš furt stejně, to máš dobrý. Chobotová. Počkej, kdybych se jmenovala... Já nebudu Chobotová. Chobot budeš, jo? Eva Chobot. Jestli tak Chobot. Dámy a pánové, show Leoše Koblíška. Tak pojď. Ale jak moc to dělám? Já jsem tam jenom dovozu, půjde to nastřihnout s tou hudbou?
Těžko, veď? To bude nerytmický, no, to je v pohodě. Co? To bude nerytmický. Prej, má... Jej! Když se říká, radši máte hrát, než jak je to prej úplně strašně trapný, ta hra, dej. Prostě ti nestříhá se, to je to přímý přenos. Usínaj teď. Víď jo. Přátelé, na našem Facebooku je ta hra v neskrácený verzi. Jsou to po... To je režisérská, direktorská. Ty už jsi... Jak chci, abys to robil ty prsa, víš, já bys to zkusil. Mám ne, to zkusit? Ne, tak já bych zkusil. Bobuzara, tak pojď. Yeah! Jo! Druhý. Ale to... Čekaj, a ty máš, jo, máme stejně, jo? Máme stejně, no. Akorát ty máš víc alkoholu v tom, no, bohužel. Fakt? No tak... Ty... Bude se mnou větší sranda doma. No. Žeči, abys to nepřijela do toho Polska, až to máš zítra. No. Tak pojď. Tak o co to budu házet tobě? Ne, ne, ne. Jo! Máš v obě, jo? Ještě. Ještě do druhé nohy. Já se tam nechci koukat. Tak jo. Já se vám omlouvám už teď, paní režisérko Ireno Pavlásková. Tak ukažte, co ale jste... Ale jsi hodnej. Proč? No tak jsi to tak nějak jo, tak tu pravdu uhezčil. Uhezčil, no. Máme zase nové slovo, uhezčil. To je z Polska. To je z Polska, jo. Jak se to řekne, ty jsi tu pravdu uhezčil polsky? Upiększujesz tą pravdę. Pravda je tady. Paní Ireno Pavlásková, já slibuju, že budu hodnej. Dámy a pánové, Eva Farnová.